Konec konců i do konkrétní večery. V první fázi bych rád poděkoval, a teď bude překvapení, všechno toho za 10 vteřin stůne. Cortez se teleportuje? Ne, přiběhne se kábry, žlákem jako ubítnýho beránka. Schoval se? Tak učí. Ráda, spolumajitelce tohoto podniku, který nám poskytl židle pod zadnicí, stoly pod rukama, střechu nad hlavou a skvělý gastronomický zážitek. Děkuji. Krása. Zároveň navrhuji, aby až dojde k volbám, tak paní Jitka Pagána byla, aby jsme ji zvolili čestnou členkou naší společnosti, což brzy vystřídá jistě členství řádné, protože se dostaví do některé našich restaurací. Děkuji. Dále bych rád představil tři členy naší společnosti, ačkoliv to možná řada z vás neví, kteří jsou shodou okolností profesionálové, takže nemůžou mít vlastní restauraci, to ať si dělají tady, ale můžou k nám chodit a být spokojení. Skvěle. Slečna Romina Pagána. Čutičku vyhrajete v tom. Pan Santo Pagána. To jsou dcera a syn, paní Jitky a pan... To pravda, brácha Segra. Brácha Segra. Pan Karol Suchý, což je bratranec. Kdo to tady nezná, myslím si, že se nacházíme na půdě, která poskytuje mimořádně autentickou italskou gastronomii, hlavně poctivě udělanou, navíc v prostředí a snálenou, která k tomu patří. Objevili jsme to asi před 2 lety. Jste tady 2 roky? Zřejmě. Objevili jsme to asi 2 roky a od té doby je živíme. Děkujeme moc krát. Bezvadný. Děkuji vám. Já pak poprosím o lehké entré k našemu dnešnímu menu, ale ještě předtím bych rád přivítal všechny z vás, jako protože tohle jsem nečekal, že to lidí přijde. Je to fantastický, protože jsou to skoro 2/3 společnosti. Neuvěřitelné. Omluvil bych ty, kteří tu nejsou, až na některý, kteří se neomluvili. Například pana Cortéze, ale pan Cortés ještě přistoupí blíže. A dále bych rád přivítal zástupce sponzorů dnešního večera, to neznamená, že budou platit útraku, ale letčí přispěli. A těmi sponzory jsou společnost Realové a já tady vítám pana Davida Kasla, výkonného ředitele společnosti. A dále bych si mohl přivítat pana Jiřího Kutílka, který tady zastupuje